Byla jednou jedna země a ta byla ani velká, ani malá, prostě taková akorát. Ty mi chceš vyprávět pohádku? Jenom to zkouším. Je o zemi, ve které jsem ještě nikdy nebyla, ale tohle jsem o ní četla. Poslouchej. Jsem zvědavý. Ta země se jmenuje Lotyšsko. Leží u Baltského moře. Má sice písečné pláže, ale voda je tam dost studená. Tak je to spíš na procházení, než na koupání. Stejně mě ležení na pláži nebaví. Představ si, že lotyština, jazyk, kterým tam mluví, si půjčila z češtiny háčky a čárky. A přitom si s češtinou není ani trochu podobná. Akorát ne, se řekne lotyšsky, stejně jako u nás. Ne. Krajina je tam zelená a zvlněná. Je tam dost lesů, borovicových a dubových. A žijí tam lišky. Přesně, jak to víš? No já si to tak živě představuju. V Lotyšsku hnízdí spousta různých ptáků. Jezdí za nimi ornitologové. To jsou ti pánové, co ptáky pozorují a zkoumají. Mají také hrozně moc jezer a řek. A některé jsou propojené, takže se po nich dá cestovat křížem krážem až do hlavního města. Hlavní město Riga je největší město široko daleko a je hned u moře. Takže přístavní město. Loví se tam sledi a šproty. Já vím, jak vypadá sleď. Je to ryba, která plave v hejnech. Pro lovení je to výhodný. Ze sledů se vyrábí zavináče, uzenáče a slanečci. Šproty jsou malinké rybičky. Jsou tak mini, že vypadají spíš jako zmenšenina ryby. Uzená jídla, hlavně ty ryby, jsou základem národní lotyšské stravy. Národní věci mě baví. Víš ještě něco národního? Jo, Lotyši mají víc než milion lidových písniček. Tolik? Umíš si to číslo vůbec představit? Kdybych každý den zaspíval jednu, tak je neuspívám do konce života. Lotyšsko má svoji vlastní barvu. Říká se jí lotyšská červeň. Je to karmínová, tmavě červená. Jako krev. To je schválně, mají ji i na vlajce. Úzký bílý proužek uprostřed té karmínové. Jednoduchou, ale efektní.